Takže vy si skutečně myslíte, že by se pod tou hlavičkou mohla skrývat? Jsem si tím jist, pane. Jestli dovolíte. No krátce, krátce. Starý Malcolm už na mě čeká. No právě, pane. No. Já jsem si myslel, že by ho ta stopa určitě zaujala. Proč? Chápejte ta souvislost. Střední východ, možné kontakty s Káhirou. Plný název je Metropolitní egyptologická společnost, založena před 5 lety. Tohle je její předseda, Peter Henwick. 47 let, soukromník, ženatý, 2 děti, dosud netrestán. Tajemník Andy Rawlings, bezdětný. O 15 let starší žena se značným majetkem. Zakoupila společnosti budovu. Nebo ji tedy alespoň formálně zaplatila. Toto je pokladník Knut Cumberslang. Knut, ne? To je Nor? Ne. Knut. Je to Angličan. Angličan. Prověřili jsme jeho rodinu až do roku 1873. Toto je Isham, George Isham. Účetní v továrně na nábytek Shackleton Limited. Ženatý, 2 děti. Za války trestán podle paragrafu 25/31 zákona 273 o výjimečném stavu. Co to bylo? Šíření pornografie ve válečných podmínkách. Jako voják převážel z Francie jisté publikace. Jsou u toho všem i polehčující okolnosti. Zachránil ten sklad před Němci s nasazením vlastního života. No tak dál. Joseph Model a John Chester, bankovní úředníci. Oba jsou ženatí. Model 1, Chester 2 děti. A tady se prosím podívejte blíž, pane. Cože? Oni tam mají i ženské? Není to nakonec? Ne. To jsou jejich manželky. Manželky? Ano. Jednou za 4 roku pro ně pořádají takový dýchánek. Archibald Freebody, správce. Dlouhá léta v armádě, ještě v Indii. Řekl bych, že ten jediný netuší, co se tam vlastně děje. V noci je budova prázdná. Já jsem si myslel... Jenom žádná další dobrodružství. Dente, víte, jak to dopadlo posledně. Víte? Ale s Malcolm, Já se vám divím, co se vám na nich zdá tak podezřelého. Podívejte se, pane. No, všichni jsou ženatí. Když uvážíte, vám opravdu nepřipadá divné, že nikdo z nich není starý mládenec, vdovec, nebo dokonce svobodný? Já bych řekl, že by se z toho dala vyčíst skoro až úzkostlivá snaha o to, aby všichni byli z naprosto spořádaných poměrů. A co ty texty? No jo, pravda, někde to tady... No, podle mého názoru je to pěkně nudná záležitost. A Michent promluví k Sémovi, Ška. Co vám vlastně řekli na dešifráži? No právě. Se starým Egyptem to jaksi nemá vůbec nic společného. Tedy alespoň s tím, co se dnes o něm ví. No dobrá, Dente, přesvědčil jste mě. Řeknu o tom starému Malcolmovi. Děkuji, pane. Mělo by se dokoupit, pánové. Kdo je na řadě? Tuším, že já. Poslyšte, všimli jste si, jak teďka všichni pijou vodku? Zeptáš se někoho, co si dá a v 9 případech z 10... Zvláště ty nejmladší. Tak? Já jsem tuhle seděl s jednou slečnou, mohlo jí být, co já vím, takových 18. Přidej. Čestné slovo. Taky jsme se nedostali dál než k té vodce. Jo, tak to už ti věřím. Oni tím snad chtějí vyjádřit svůj světový názor. Přece není možná, aby jim to chutnalo. No, tak já jdu. Pánové, já doufám, že toho Američana vyřídíte sami. Beze mne. Kdyby volala moje žena, tak jsem ho šel doprovodit na letiště. Ona o tom ví? Dávno mě už přestalo bavit vymýšlet si stále nějaká jména. No promiň, ale podle článku 8. Tak podívej se, jednou mám možnost říkat pravdu. Já nevěřím, že je to Američan.
Ale kdo jiný by se tak střeštěně jmenoval? Lee George Eddie Schwartz. Samozřejmě, že to je Američan, tak jasně čtěte. Milí, drazí přátelé, v životě nikoho z nás ani nespatřil. Při hledání telefonního čísla Metropolitní banky upoutal mne název vaší vylesněné společnosti. Já jsem to vždycky říkal, že nemáme být v telefonním seznamu. Tady to máš. No. Hlavně, aby Freebody nezapomněl na tu elektřinu. Pánové, dobrou noc. Půjdu s tebou, doprovodím tě. Tak zatím se mějte. Ono bude lepší, když se nás tady nebude motat tolik. Promiňte, pane předsedo, ale je to dneska podle článku 23? No zajisté, pane Freebody. Já myslím, že se s tím nemusíte ani nikam táhat. Dejte na to balící papír a to snad stačí, ne? Ale to já rád udělám, já jenom abych věděl, jestli je to podle článku 23. Samozřejmě. Zapomněl to pustit. Ne, tam ne. Kde to je? Děkuji. Tady máte, pane Freebody. To nemuselo být, pánové. Hlavně nezapomeňte vyměnit tu tabulku, pane Freebody, jako obyčejně, ano? Spolehnou se. Já to udělám hned. Nashledanou. To bude on. Pane Freebody. Pane Freebody. Je všechno v pořádku? Samozřejmě. Ty děli, že odchází. Ano. Dobrý den. Vy jste, prosím, Dobrý den. hledáte koho? Rukolí vám, paní Hendvíková. Když vy také nikdy nepřijdete na naše setkání. Opatrně, prosím, opatrně, tady nepořádek. To je náš nový člen, pan Ajšem, to je manželka našeho milého pana Dobrý předsedy. den. Zastihla jsem ještě svého manžela, ano? Ne, manžel, bohužel. A já vím, ten profesor, víte. Ano. Prosím vás, co se to tady děje? Vy budete malovat, nebo co? No, chtěli jsme, ale na poslední chvíli nám odřekli, takže to ještě není uklízeno. Co je zase tohle? Asi pojistka, to bude asi pojistka. Ani okamžik. Halo, já zavolám. Freebody! Pane Freebody! Promiňte, zapomněl jsem upozornit, telefonovali z Jo, elektrárny. tak to neplatíte v pořádku, můžete zase rozsvítit, to je manželka pana předsedy, prosím vás, běžte rozsvítit. Je to s ním čím dál horší. Teď si zase vzal do hlavy, že utrácíme příliš za elektrický proud. Já vidím, že to tu opravdu nemáte lehké, tak já raději půjdu. Říkáte, výborně, že ten profesor skutečně přijel. Jistě, ano, manžel s ním strávil celé půl dne někde ve městě. Velice ho to vyčerpalo, telefonoval, že nám ho sem posílá, abychom prý také si s ním užili. To bude on, je to zřejmě asi velice nezábavný chlapík. V případě, že byste se nechtěla zdržet, pan Ajšem by já vás se s ním ráda seznámím. Prosím. Dobrý večer. Dobrý večer, co si přejete? Promiňte, prosím vás, jsem tady správně v Metropolitní egyptologické společnosti. Jistě, ano, ale já nechápu... Váš předseda, pan Henvik, byl tak laskav Tak ten tady a prosím napsal... ten tady není, má neodkladnou schůzku někde ve městě s profesorem Eddingtonem ze Spojených. S nadprofesorkou, to jsem já. Jak... Ano, pan Henvik mi, jak si... Promiňte. To jsem ovšem netušil, že máte bratra. Nashledanou. Malý okamžik. Tak vy máte bratra, to je ovšem překvapení. Já netušil, že máte bratra. Páni, vy jste ale kliďas. Jak to myslíte? No, většinou si lidi myslí, že si z nich děláme graci. Málo kdo předpokládá, že by ženská mohla mít zájem o egyptologii. No víte, a to nám amatérům naprosto nijak nevadí. Tady to, co vidíte, to jsou společenské místnosti, kde pořádáme přednášky. Tedy byly naše společenské místnosti, jak vidíte, jsme v likvidaci. Ano, Ano. ale to je škoda. A proč pak to? No tak, víte, amatéři, peníze, nedokázali jsme se udržet nad vodou. Zdržíte se dlouho v Londýně? Snad měsíc, dva, ještě nevím. Poslechněte, mám určité známosti, možná by se našla cesta, jak vás aspoň částečně udržet. Ne, jste velice laskavá, ovšem my jsme se pevně rozhodli. Ale snad bych vám mohla nechat alespoň telefon. Jistě by se našla Malý cesta. okamžik, pardon. Prosím. Promiňte, zapomněl jsem upozornit, volali z elektrárny v rámci vypovězení účtu. V 7:30 vypínají. Ano, děkujeme, pane Freebody. Tak to vidíte, budeme muset opustit tyhle místnosti. No nic, zdá se, že jsem měla smůlu. Poslyšte, No. které epoše jste se tak nejvíc věnovali?
No, já osobně jsem si vyhrál nejvíc 18. dynastii, hrobky králů v Thébách, Marně, tedy El Marně. Ano, No. ale to je ohromné. Já jsem dělala dizertaci právě o téhle epoše. A co sochy v Dejru? V Dejru? No, v De El Bahri. Jo, tak to neznám, Ne, prostě. vy neznáte Hatšepsovetin chrám, ale poslyšte, to bychom se opravdu ještě měli sejít. Ukázala bych vám jednu ohromně zajímavou publikaci. Tak? Slibte mi, že určitě zavoláte. Jistě, že ano, všem vidíte teď, jak se to Ano, nehodí. samozřejmě, nedá se nic dělat. Ještě někdy, prosím, ale musím ještě přesto zabalit nějakou maličkostí. jsem opravdu ráda, že jsme se poznali. Já též. Děkuji vám Nashledanou. pěkně. S Bohem. Prosím, račte opatrně. Děkuji, opatrně. děkuji vám. Nepořádek, prosím, budeme balit. Tak tady, hezký. Dveře jsou tam, dveře jsou. Děkuji. Prosím, tak. Ano, děkuji. Nashledanou. Jste se tak dlouho vybavovali. Prosím tě, to trvalo, než jsem jí rozmluvil. Tam prší? Co prší, leje. A co? Tedy No posadil jsem ji do taxíku a dohlédla by odjela. Poslyš, ten předseda má fešnou ženskou. Řeknu, že neví, to je jeho žena, tak nevím. Pane Fribody! Pane Fribody, kde jste? Prosím vás, rozsvíťte a můžete tam přišrobovat tu tabulku, abyste sem ráno nemusel znova. No já bych rád, ale podle článku 23. A dejte pokoj s článkem 23, dneska už tady bylo zmatku dost. Ty, poslední tabák. Ten předseda myslí, že se z toho nějak vylže. No to nevím, ale v žádném případě bych nechtěl být teď v jeho kůži. Dobrý večer. Dobrý, miláčku. Tak co, zlato, jaký to dnes bylo? Strašné, příšerné. Já jsem utahaný jako kůň. No, to ti ráda věřím. A víš, co je na tom nejhorší, co je nejvíc vyčerpávající? Ten stereotyp. To jak každý den je to stále a pokaždé totéž a totéž. To musí být opravdu únavné, víš? Já jsem si to nikdy nedovedla představit, zlato. Až dnes. Víš, že jsi mě zapomněl dát klíče od vozu? Opravdu? Tak to promiň. To nic. Já jsem se pokoušela zastihnout tě ještě v té vaší společnosti, víš? Ty jsi tam byla? Ne. Byla jsem tam. Ale řeknu ti tedy už ten první dojem. Ten exteriér, víš, skutečně impozantní. Takové ty přísné, skoro asketické rysy. Opravdu dojem vzdělanosti a učenosti. No to je pochopitelné. Přece je to jenom starý, věhlasný badatel. Jaký badatel, miláčku. Já mluvím o té budově, víš, o té vaší společnosti. A tak. No, ale řeknu ti na druhé straně, ta fasáda mě tedy opravdu překvapila. No to nesmíš posuzovat zase tak přísně, to je přece jenom mladá, dosud nezralá architektura. Co, jaká architektura? Já mluvím teď o té Američance, víš, o té profesorce, ta její fasáda. To tak třeba ty nalepené řasy. Že jí to nevadí kvůli těm brýlím, viď? Brýlím. Ty jsi z toho nevšiml, miláčku? No všem ty jsi na podobné typy už zvyklý, ano. Ale řeknu ti, když se představila Lee Eddington Schwartz. Nebo já ti naleju, to jsou skleničky po babičce, buď opatrný. Tu máš. Ale musí to být pro tebe příjemná změna, viď? Po všech těch starých, mrzutých, kulhavých, fousatých, šilhavých profesorech, o kterých mi vždycky doma vyprávíš.
My jsme byli šokováni neméně než ty. Věř mě to. My jsme se tedy, většina z nás byla přesvědčena, my jsme předpokládali, že to je muž. Ano. To za prvé. A pak jsme se domnívali, že to bude Němec. Němec, proč? Švác. Podle jména například. Ovšem po odborné stránce to tedy par excellence. Já nevím, jestli jsi měla možnost seznámit se s jejími teoriemi o postdynastiální struktuře pohřebních obřadů? Excelentní. Naštěstí tedy ne. A ta horoucnost, víš, ten entuziasm, ten vztah k věci, to se málo kdy vidí, dokonce i u našich členů. A že členové naší společnosti jsou nějací fandové. Ale co kdybys mi tohle všechno vyprávěl raději až ráno? Podívej se, kolik je hodin. Prosím tě, a ne, abys mě u snídaně zase přečítal ty svoje hrozné texty, miláčku. Ale miláčku, naposled se ti to přece docela líbilo. Ale naposled. Vítám vás. Dobrý den. Dobrý den, dovolte, abych vás představil. To je inspektor Dent. Dobrý den, jak se máte? To je ona vzácná spolupracovnice, kterou nám laskavě poslali k dispozici naši američtí kolegové. Slečna Eddingtonová pracuje jako profesorka na státní univerzitě v Seattlu, ale vypomáhá čas od času své vlasti v případech, které vyžadují znalosti blízkých jejímu oboru. Pracovala s velkým úspěchem v případu zbraní dopravovaných tajně z Mykenu na Kypr a potom také v případě krádeže reliefu z Abdel Ahram. Ano. Ano, já jsem si myslel, že byste měl být přitom, když bude referovat o své první akci. Cigaretu? Ne, děkuji. Řekla bych, že máme co dělat se skutečnými odborníky. Způsob, jakým navodili dojem, že jsem přišla právě v poslední den existence společnosti. Tedy, pánové... Jsi neměl použít toho jména. Podle článku 8... Prosím tě, napadlo by tě, že to bude ženská. Byla jste hezká? No, neřekl bych, že to bylo něco zvláštního. No, podle toho, jak vyváděla moje žena, to musí být zázrak přírody. Měla brejle. No, to není závada, prosím. Horší je, že jí to nasadilo brouka do hlavy. Teď chce chodit na večírky. Co má být? Všecky chodí na večírky, ne? Ale ona nechodila. A ty si to všecko moc bereš, prosím tě. No tak přijde na večírek, my to pomůžeme vymluvit a všecko bude v pořádku. Večírek, a proto abych nezapomněl, musíme objednat sherry. Tady jsem viděl někde velice zajímavou značku a nebylo to drahé. Tady ano, rybí zlato, jihoafrické sherry, 5,5 šilingů. Počkej, nezapomeň, že to budeme pít i my. Posledně se ta břečka nedala vzít do úst. To přece jim nemůžu nabízet něco exkluzivního, aby se tam zvykli chodit. Tak to vždycky napřed ochutnáš. No. Jak to vypadá s tím víkendovým seminářem? No to je v pořádku, to je všecko zařízeno, akorát jsme zapomněli losovat, kdo tam pojede. No jak to? Přece jsme se jednomyslně dohodli, že tady Campbellsland. Ne. Řeklo se hlasovat, tak se bude hlasovat. Tady prosím, musím všechno odřít já. No, teď ti nikdo nebrání, aby si s sebou někoho nevzal, no. Jako by si nevěděl, že podle článku 11 je zakázáno. Ano, dobře, podle článku 11, ale podle článku 10 já dávám hlasovat. Kdo je pro, aby jel tady Campbellsland? No jo, všichni. Rozhodnuto, já vám děkuji, pánové, teď ještě k večírku. Kdo bude mít přednášku? Tak to Ty, to je jasný. Máme ho. To jsem tušil. Já to vemu dobře. Pro tentokrát, pánové. Jestli se zase zhuláte, jestli budete zase vyvádět, tentokrát, když tam bude moje žena. Moment. Která pak to je? Utačeno, protože Ale to jsou móda dalších dynastií. Promiňte mi, proč to jsou Četli jste Momomberyho? Nefretiti. Přečtěte si, prosím, Momomberyho. Doporučuji. Obtížného porodu páč měla velice úzkou pánev. Halo? Volala numické čarodějnice, Metropolitní které egyptologická jaksi společnost. umělým porodem- Ano, já si ano, myslím, že dostali to. Moment, prosím. Já si jenom zavřu dveře, já vás ne dost dobře slyším. Moment, prosím, okamžik, ano? Britského muzea. Když oni si snad myslí, že mají patent na rozum, kdo z nich, z těch pánů z Britského muzea, nám může dát odpověď na tak závažnou otázku, jako se Jakou si přejete? Dobrý den, paní Penningtonová. Promiňte, prosím vás, že jsem vás hned nepoznal. Ne, bohužel, teď to opravdu nejde. Teď je tam strašně vzrušená diskuze. To byste nevěřila.
To byste nevěřila, co se při přednášce a při diskuzi může o egyptologii dít. Ne, já mu samozřejmě... Ano, může vás někam zavolat? Ano, ano, já mu to vyřídím hned, jak bude přestávka. Ne, vůbec není zač, paní Penningtonová. Není zač. Naschledanou. Pennington, má někdo tušení, kde by mohl být? Dneska je středa. Ten chlap ale musí mít peněz, cože? On je obden v tom klubu. Vyvolám... Jedna. Dobrý den. Pěkně vás prosím, potřeboval bych mluvit s panem Penningtonem. Ne, prosím vás, přes toho vyrušte. Jde o velmi vážnou věc. Jsem si mohl myslet, samozřejmě, že tam... No, Pennington, ty poslouchej, nenadávej a rychle brnkni ženě. Je na čísle 543 82 28 a vypadala dost rozčíleně. No samozřejmě, že jsem jí řekl, že jsi na přednášce, no. Jo. Taky tak. No, tak. To bychom měli a teď ten leskr. Jaký leskr? Ale ten chlápek z televize. Už zase volal? Jo, a ten se nedá odbít, už jsem na něm vyzkoušel kdeco. No to já vím. Slíbil jsi mu něco? No řekl jsem mu, že to vyřešíme na příštím sezení. Pánové, já se domnívám, že na něj budeme muset použít článek 36. Ale to snad ne. Ty a víš, že mě to taky napadlo? A přemýšlel jsem o tom, kdo by to mohl... Já si myslím, že nejvhodnější by byl Chester. Počkej, co to je článek 36, to nevím, oč jde? No to tím povíme. Chtějí na nás televizní přenos na téma egyptologie v rukou amatérů. Nemusím snad zdůrazňovat. No počkej, ale ten článek 36? To já ti potom vysvětlím. No, výborně. Tak teď už jenom ten Freebody. Už zase. Co s ním můžeš dělat? Pane Freebody? Pan Freebody! No. Pan Freebody! No, a pokud jde o to VOP... Pokud jde o VOP, tak jsme zvolili pro dnešek ptolemajské období. Ptolemajské. Co je to VOP? Vypadni ostatní později. Prostě když se někdo zleje nebo zabreptá, takže hrozí nebezpečí, že by mohl něco vyžvanit. Hele, prostě jakmile zaslechneš něco o ptolemajském období, tak je to pro tebe znamení, že máš vypadnout. Ano, já jsem chápal. Vážený pane předsedo, vážení pánové, vzhledem ke svému stáří a ke svým morálním zásadám... Pane Freebody, prosím vás. My jsme si všichni vědomi oběti, kterou nám skládáte tím, že nám tak oddaně pomáháte. Rozhodli jsme se proto vyjádřit vám svou vděčnost drobným dárkem a přejeme vám, abyste ho užil ve zdraví. Pánové, vynasnažím se, chci říci, spolehněte se. Večírek bude v naprostém pořádku. To? Nějaký nonsens. Jdi se tam podívat. Rukolívám paní Rowlingsová, rukolívám paní Penningtonová. To je milé dámy, že jste přišli, tak málo chodíte na naše setkání, ovšem dneska máte výjimečně štěstí, máme jedinečný přírůstek, račte se podívat, tady tu nádhernou práci, prosím, 3,5 tisíce roku stará, neznámý mistr. Malý okamžik, já něco zařídím. Ještě není 7 hodin, co blázníš. Běž se podívat dovnitř, jestli je všechno v pořádku, já je tady zatím zdržím. To je, prosím, stará chaldejská práce. Ano. Ano, ovšem tedy originál, ne, ten není ani v londýnském muzeu. Všimněte si toho zajímavého motivu té kočky.
Tady prosím, ta hlava. Ale pane Kembslang, vy taky co vás člověku vidí hned o tom hrozném Egyptě. Do toho nemáte nikdy dost. To víte, našinec. A vaše paní dneska nepřijde? Ale jistě, že ano, to by mi přece nemohla udělat, ovšem chvíli to trvá, tak jsem šel napřed, abych vás tady mohl uvítat, milé dámy, prosím, posaďte se. Děkujeme vám. Vzadu ještě není všechno hotovo, to víte, starý freebody, všechno na poslední chvíli. Kamna? Kouřím. Dobře, děravý ubrus. V pořádku. Výborně. Popelníky? Plné. Ano. A luster, pánové. Svítí každá druhá. Výborně. Dělejte, pokladníky, tam už nějak dlouho, ne? Běž se tam podívat. Ráda vás vidím, pane Ajšeme. Ještě jsem vám ani nepoděkovala za ten taxi. Nebýt vás, tak bych promokla na kůži. Ano. Tak vy tedy myslíte, že na to nepřijdou? Spolehněte se, pane. Vůbec je nenapadne, že by to mohlo být kvůli nim. Seržant Wilkins, pane. Jsme připraveni, můžeme začít? Ne, ještě ne. Počkáme, až se to tam trošku rozproudí. Předseda to tu správně naznačil. Slyšíte to, pánové? Pane kolego, vy se mýlíte. Podívejte se. To nemá smysl. Pojďme do knihovny. Pramenu. Když předseda řekl, že Egypťané neuznávali ptáka Re, zatímco Féničané ano, tak mě mluvil z duše vážení. Věříme, Johne. Nerozčiluj se, nedělej ostudu. Když jsme byli v létě v Sicílii, tak jsem objevil v Syrakusách takovou báječnou kresbu. Myslíte, to je tak opilý, nebo si dělá legraci? V Syrakusách přece nemohl objevit nic. Poslyšte, Aristoteles řekl... A já bych zase řekl, vážený přítel, že trochu odbíháte. Já, že odbíhám? Já vám něco řeknu. Když se tady před chvílí někdo otřel o ptáka Re... Ano! Tak. Ale začal jste přece ptolemajským období. Ptolemajským obdobím? Promiňte, já půjdu k pramenům do knihovny. Omluvte mě, prosím. Takhle je to tady pořád. Tak jak se ti to líbí, drahušku? Ty se bavíš? Jo, já se bavím. Prosím tě, neříkej mi, že v těch nesmyslných blábolech, které tu vedete, je něco zábavného. No ale ano, drahušku, přece To má víš. být ten tvůj zdroj vědeckého vyžití? No, ty přece víš, co pro mě znamená tajemství hieroglyfického písma. To tedy nevím. No to je jaksi smysl mého života, to je alfa i omega. A tak, v tom tedy vidíš smysl svého života. No ne, no tak to samozřejmě ne, ale určité naplnění, abych tak řekl, palčivého nutkání, poznávat nové a nové věci, to bys měla pochopit. Já nevím, zda tvoje nutkání je palčivé či nepalčivé. Ale jedno vím naprosto přesně, že jsi věčně v tahu. No tak Kvůli té své egyptologii. promiň, že mě zajímá poznání. Promiň, že mě zajímá věda. Ano, ano, nic než vlastní žena. A víte, že jste mě dost překvapil? Ano. Mně nikdy nenapadlo, že člověk jako vy by mohl taky patřit tady mezi tyhle typy. Proč? No nezdá se vám, že při tom všem, při těch mumích a při těch vykopávkách a těch hieroglyfech, nebo jak se to všechno jmenuje, že sám tak nějak trochu stárnete? No, Ne? no, to naprosto ne, to je věc přístupu. Ano, ve vědě je to jako v umění. Jak to? V obojím rozhoduje vášeň. Ano, když vášeň umdlévá, pak se stárne. Když vášeň neochabuje, věda hoří. Ale tohle je teorie. O co jde? Doufám, že ta vaše výměna názorů se netýkala klubovní činnosti. Kamaráde, manžel se nesmí zabývat vůbec žádnou činností. A jak to? No tak nejdřív se doví, že je to taková pitomost, jaká ho vůbec nemůže zajímat, a později, že ho zajímá víc než vlastní žena.
Pojď jsme si Zájem představili. jste se to četla, ano? To byli psali. Jste to nečetli? Ne. No tak to je senzace. Ta totiž ta informace. Trochu skandální, ale... Člověk by ani neřekl, že už je to 4 roku a už jsme zase tady. No, baže. A proč sem vlastně chodíme? Ale no děte, já myslím, že nás to přece jen trošku zajímá, čím se naši muži zabývají, ne? To byste mě pobavila. Já teda tyhle sleziny nemůžu vystát. Ale dět. Třeba posledně, jak se začali bavit o tom převtělení do posvátné krávy. Dámy, já s vámi naprosto souhlasím, ale proč sem tedy pokaždé chodíte? Pane na nebi, vždyť on mi nedá pokoj, dokud neslíbím, že přijdu. A já myslím, že je důležité projevit aspoň občas zájem. Moje milá, zájem můžete projevit, pokud vám k tomu někdo dá vůbec příležitost. Ale jestliže se prostě předpokládá, že vás něco takového v životě nemůže zajímat, tak ne. A víte, co je na tom nejdivnější? Že je to chytlo všechny tak nějak najednou, nezdá se vám? Tak nějak z ničehož nic? Z večera do rána? No. Moje řeč. Můj manžel nevěděl ani egyptského boha na 2 písmena. A najednou se vrátil z nějaké přednášky a už nemluvil o něčem jiném. Já vám řeknu, že na těch faraonech musí být opravdu něco, co nám prostě zůstalo skryto. Protože jinak... Já proto mám to nejjednodušší vysvětlení. Blbost je na každého. Ale tohle je trochu specializovaná blbost, nezdá se vám? No, jsou to prostě v jádru, pořád ještě kluci, znáte to. Každý muž je v podstatě v hloubi duše dítě. Musí mít nějakou hračku. Vezmete mu ji a on si uvědomí, že by mohl jít a vytlouct okno. No, nebo si dát na ženský. Já si myslím, že je to menší zlo. Já jim to nezazlívám. No já také ne. Ale stejně napadlo mě... Pojďte sem, musím vám něco říct. No. Já jsem se tady totiž nedávno zastavila. Mě tady být zrovna ten americký profesor. Ale pravdu, Božínku, vy jste byla u toho. Prý to bylo úžasné, říkal manžel, počkejte, že... představte domluvit, si, ano? že ten profesor totiž byla ženská. No jistě, to přece víme. Vy to víte. No ano, prý byli v první chvíli všichni přesvědčeni, že si z nich dělá legraci. Popravdě řečeno, kromě té jedné teorie s tím pohřbíváním, prý zas nějak moc honěná nebyla. A říkal manžel, že se příliš specializoval. Takže můj co je... Policie, tamhle do mě. Nelekejte se, dámy, prosím, a zachovejte klid. Ale ano. Tohle ano, ale to sherry je hrozné. Já nevím, že to Penny nemůžete. Mně to chutná. Je tam všechno v pořádku? No, neřekl bych, že si ji nějak moc přesvědčil. Její poznámky jsou přinejmenším podivné. Když se tam podívat, nemůžeme si dovolit... Co? Promiňte, pánové, seržant Wilkins. Stíháme od rána nebezpečného zločince a máme důvodné podezření, že přes střechy vnikl do vaší budovy. Do těch... Prosím, Promiňte, prosím, vážení, promiňte, ale jak vidíte, prosím. Takový mladík, Promiňte nám. Viděli jste ten pohled? Představte si, že nás tady mohl všecky. Ten seminář, nebo jak tomu říkáte, bude trvat až do neděle? Také jsem jim říkal, když odjíždíme už v pátek, že bychom se mohli vrátit v sobotu večer, ovšem ti přednášející mají svoje vrtochy a my za ty peníze, co jim poskytujeme, jim můžeme těžko poroučet. Já jenom, jestli mám pozvat Brendu na celý víkend, víš? Jistě, že ano. Konec konců, kdybych se vrátil dřív, tak ji aspoň poznám. Pořád o ní básníš? No, máš pravdu. Já ji hned zavolám. A ne, prosím tě, ne. Vždycky se spolu vybavujete půl hodiny, nikdo se sem nemůže dovolat. Já nevím, ale jestli jsou všechny černošky takhle ukecaný. No dovol, teď si ale urazil. Je, čím? Že jsem řekl, že je černoška?
Ona se snad za to stydí? Ona? Dovolila bych se zasmála. Totiž tam v nemocnici to nikdo nepředhazuje, víš? Tam ona je především odborník. A ty by ses měl stydět. Vědět, že jsi takový rasista, tak jsem si tě nikdy nevzala, miláčku, nikdy. Když si uvědomím, že tady každý týden sedí v mém křesle, dívá se na mou televizi, nevím, z čeho si vydedukovala, že jsem rasista. Tvoje křeslo, tvoje televize, no dovol, miláčku. Místo, aby si byl rád, že se vůbec najde někdo, kdo se mnou pokaždé stráví ten příšerný den, zatímco vy se patláte s těmi svými hnusnými a odpornými mumiemi. Dobrá, omlouvám se, čím jsem se jí dotkl, ale už musím, miláčku, běžet. V kuchyni máš na stole telefonní číslo, kdyby bylo něco neodkladného. Jinak jsme ubytováni v Zotavovně, protože hotel se tam vůbec nevyskytuje. Pa, drahoučku, pa. Pa, miláčku. A prosím tě, nezapomeň si vzít ten vlněný šál. Touto dobou už bývá ve Skotsku chladno. Ano, děkuji. Pa. No, konečně. To si směl dát do autobusu. Ty náš? No čí by byl, když parkuje před naším chodem. A opatrně, už jsme málem platili druhou pokutu. Já tedy nechápu, proč jsme ho vůbec objednávali, když se na předměstí hned zase rozejdeme. To jsme tam taky mohli dojít podzemkou, ne? A jinak si v pořádku, a my pojedeme do Skotska asi podzemkou. Pánové, vyskytnou-li se dvě možnosti, z nichž jedna je sebeméně spojena s nebezpečím prozrazení principu naší společnosti, automaticky platí možnost druhá. To je článek 1. Mám dojem, že by bylo záhodno, aby se někteří z nás seznámili se stanovami společnosti. Tak promiň. Výborně. A abych nezapomněl, doma ohlaste, že jsme ubytováni v Zotavovně. Nikoli v hotelu, v Zotavovně, působí to daleko seriózněji. No, a teď naposledy už, podívejte se. Na předměstí nás řidič vysadí rovnou u nádraží. Ano, pokladník má ode všech telefony. Jestliže nenastane žádná změna, v neděli večer se znovu sejdeme tam. Jasné? Rowling, si prosím tě, rozdej ty materiály. Pánové, ze semináře. Trochu si to pomačkejte, opoznámkujte, ať je vidět, že jste to vůbec četli. No a teď je tady taková věc. Já jsem záměrně čekal, až budeme přítomní všichni. Pánové, vyskytla se taková připomínka, podle mého názoru ne úplně marná, zda máme vůbec odejít. No, jak to? Co to Potom, co večírek byl rozprášen tou nenadálou policejní akcí. No nesmysl, kdo na to přišel? No, já nevím, proč bychom ten zájezd neměli uskutečnit. Jsou tu jisté indicie, je mi líto, jisté indicie tady jsou. Za prvé, ne všechny materiály v nezamčené skříni byly na svém místě. To za prvé. Pokladník sice tvrdí, že to udělal on, ale nicméně jaksi. No. A pak za druhé, a to je daleko vážnější. Ztratil se pásek s přednáškou. Naskytá se otázka, máme-li se po něm vůbec ptát. Já přiznávám, pánové, to nevím. Tedy představa, že některá z našich manželek nás nechá sledovat, je prostě to. Pardon. Já dávám hlasovat. Má se uskutečnit náš 5. jubilejní a ve všech směrech nejlépe připravený seminář, ano nebo ne? Ano. Pánové, já vám děkuji. Přeji vám všem krásný víkend. S tou Američankou si to skončil? Ano. A ten chlápek z televize? To je v pořádku, ten už se neozve. Pěkně vítám, madam. Račte, prosím, dál. Račte, prosím. Prosím. Tady jsem ještě nebyl. To je klub mého muže. Občas se tu schází celá společnost. Jinak ovšem mají svůj dům na Stanton Base. Ano, já vím. Myslím, že jste to byla vy, kdo jim jej koupil, že? Když jsem viděla, že se do toho bláznivého nápadu žaví. Madam si bude přát. Kávu? Prosím, a vy, pane? Kávu. Prosím. Paní Rollingsová, já vám přiznám rovnou, oč mi jde. Možná, že víte, že vedu televizní program Kam dnes večer, každý čtvrtek od 8:30 do 10. Ano. Já nevím, dívala jste se na někdy. Snažíme se ukázat nejroztodivnější způsoby, jimiž si lidé krátí čas, takže bych měl ohromný zájem udělat v některém z příštích večerů také přenos oné metropolitní egyptologické společnosti. To je úžasné. A kdyby to tak asi... Totiž v tom je právě problém.
Já jsem jednal už po několikáté s vaším mužem, který je, nemýmli se, tajemníkem společnosti a ten byl opět pověřen sdělit mi zcela zamítavé stanovisko společnosti. Ne. Takže bohužel je tomu tak. Obrátil jsem se pak přímo na předsedu společnosti, pana Henvíka, a ten mi včera řekl, že... Chcete říci, že odmítl? Právě tak. Přitom popularita již by tak dosáhly a konec konců i finanční úhrada mluví podle mne zcela jednoznačně pro. Ale to je přece nesmysl. Co je to popadlo? Tady se konečně mohou dočkat uznání. No samozřejmě. Neopomněli bychom, pokud jde o to zhodnotit jejich činnost, svěřit to do ruky opravdu fundovaných lidí, takže... Pane Leskre, nechte to na mě. Právě o to jsem vás chtěl požádat. Jsou vám do značné míry zavázáni, takže... Jsou jisté hranice skromnosti. A jestliže se oni rozhodli pohrdnout takovou příležitostí, jsme tady ještě my, jejich ženy, abychom je přivedli k rozumu. Pane Leskre, spolehněte se, ten přenos bude. Víte, máme takový projekt. Existuje jistý doktor Pearson, který se nechal slyšet, že by rád viděl amatéry, kteří by mohli být co platní tak obtížné a na finanční prostředky náročné vědě, jako je egyptologie. Kdybychom je spojili, To by bylo úžasné. Oni jsou teď na jednom z těch jejich seminářů ve Skotsku, ale jakmile se vrátí, ujišťuji vás, že to bude v prvním možném termínu. Kdyby se vám to podařilo, byl O bych tom vám... vůbec nepochybujte. Nejraději bych se za nimi rozjela a vyřídila to ještě dnes. Kdybych to byla jen tušila, ráda bych si odtud zatelefonovala. Ano, prosím. Madam, tady prosím. Račte. Tady za mnou, madam. Halo, je tady hotel Ranní zoře. To? No, Zotavovna, co já jsem řekl? Hotel, tak to jsem řekl blbost, tady je Zotavovna, samozřejmě, on tady byl hotel před 5 lety a mě to furt plete. On vyhořel, on tam všichni skořeli. Já jsem se zrovna sprchoval, tak jsem vy vás. Koho chcete? Rowlingse? To nevím, to bude některý z těch pánů, co se tady šťourají v těch mumích. Okamžik, já vám někoho zavolám. Halo? Kemperslang. Rukolíbám, paní Rowlingsová. Jistě, že je tady. Ano, malý okamžik, já vám ho hned přivedu. Malý okamžik. Bohužel obávám se, že nemohu splnit, co jsem slíbil. Před chvilinkou někam odjeli a nechápu kam v tomhle počasí. Většina pánů totiž je nastydla. Mohu nějak pomoci? Ale jistě, že ano, já si poznamenám malý okamžik. Ano. Přes den domů a večer toto číslo do klubu, ano, volat. Tak, děkuji, zařídím, rukolíbám. York, Hotel Carlton. Prosil bych pana Rowlingse, pokoj číslo 218. Rowlings, buď zdrav, Kemperslang. Máš volat domů, volala manželka. Přes den domů, anebo večer do klubu. Ne, naprosto v pořádku všechno, naprosto. Jak tam vypadáte, taky tam u vás prší? Tady leje, že by si psa nevyhnal. Ano, tak prosím vás, vyříďte Modrovi, že tu zakázku ruším, ano? Tak, děkuji. Naschledanou. Psa bys ven nevyhnal, ale mě jo. Na, tady to máš. Ne, ty jsi vážně byla kvůli mě v tom počasí příšerným. Co jsem měla dělat jiného? Ty jsi spal? Nezlob se, to víš, mám možnost jednou za rok se pořádně vyspat. Je tam hrozně, vůbec nevím, co tady budeme dělat. Ale co bychom tady dělali? Co bychom tady dělali, ty moje holčičko zlatá, americká? No tak, Knáte, nemusel bys to pořád tak zdůrazňovat. Oni o nás Američani říkají, že umíme akorát čumět do krbu. To říkají, ale ne. No tak, Knáte, přestaň, ještě si nesní dál. Ty jsi tak střízlivá a ty dokážeš člověka tak srazit. Ale s mokrýma nohama tě může napadnout sotva něco jiného. Pust, musím se jít převlít, pust, Knáte, přestaň. No tak, přestaň. Podej se. Ale přestaň. Ty se musíš jít převlíknout, no tak to se musí. Profečulčička se bude převlíknout hezky, tak. A vem si něco z krajička. Šup.
Zoře! Zoře! Ano. To nevím, to bych se musel podívat, na to nemám čas. Já tady mám strašnou spoustu klíčů, podá mi to někdo bere. Oni nám sem posledně chtěli vpašovat konkurence, dva takový nemravný případy, aby nám zkazili pověst, takže já teďka se nemůžu hnout a já vám zavolám některýho, to bude některý z těch bláznů zas. Okamžik. Halo, je tady Kempeslenk. Rukolí vám paní Henvíková. Bohužel ne. Ne, není tady, někam odjel s panem Rollingsem, ale já bych si poznamenal číslo a on by vás potom zavolal, ano? Okamžik. Já jsem tady někde měl notýsek, ano, to pak já si to poznamenám tady na noviny. Ano, tak prosím. Ano, zavolat. Tak vyřídím, ruku vám. Musela jsem ho zavolat. Jinak by volal on, víš? A určitě v nejméně vhodnou chvíli. Ty se zlobíš, miláčku. Vůbec ne. Proto. Stejně to o tebe bylo milé, že si kvůli mě oželel ten seminář. Tak jste se na něj všichni těšili, víc? Miláčku, víš, ty jsi pro mě mnohem víc než celá egyptologie. Tak to ti nevěřím. Ne, opravdu. A nebude tě tam někdo schánět? Třeba tvoje žena. No, co když tam zavolá a zjistí, že tam nejsi? No, tak jí řeknou prostě, že se... Co pak jí řeknou? Ale ne, ona nezavolá, proč by volala? No, proč by nezavolala? Já jsem taky zavolala. Jo, jenomže ty máš... Já mám špatné svědomí, to je pravda. A co když ona taky? Ale prosím tě, ona nesmysl. Proč ne? Moje žena ne. Miláčku, já mám strašnou žízeň. Přinesl bys mi sklenku sodovky? Sodovku. Ano. Je tak udělej čerstvou, buď tak hodný. Bombičky jsou nahoře v poličce. Dobrý den, tady Ajšemová. Mohla bych prosím mluvit s manželem? No, to pak o to, ale musela byste říct, jak se jmenuje. Jméno jako, víte? Takhle. No, tak vidíte, řeknu Ajšem a je to. Moment, já vám někoho zavolám, tady je blázinec s těma egyptologama, podávat. Moment. Halo, Kempeslenk. Rukolí vám paní Ajšemová. Jistě, že je tady, ale právě se na něj dívám, tady v okne mám legraci z nich. Tam stojí kolem autáku a šťouraj, nikdo tomu totiž malý okamžik, halo, Ajšem! No škoda, kdybyste zvolala, bývala před malou chvílí. Teďka někam odjel, já nechápu kam. Mám vás někam zavolat? Ne, děkuji, já jsem jenom chtěla vědět, jak se mu daří, tak ho pozdravujte, ano? Děkuji vám, nashledanou. Ty miláčku. Ano. Děkuji ti. Netrpíš ty náhodou schizofrenii? Schizofrenii? Já nevím, jak to myslí. No, já jsem se teď zrovna ptala. Jak se ti tam venku daří? No, bylo mi řečeno, že výborně a že jsi zrovna někam odjel. Zřejmě asi sem, viď? To ti řekl ten tvůj předseda? Na tom snad nezáleží, kdo mi to řekl. Já totiž předpokládám, že by mi to řekl každý, ne? No tak, podívej se, já vím, že to ode mě není nejstatečnější, ale prostě jsem se tak pojistil, kdyby náhodou volala moje žena. No, sama si přece říkala, že... No, já ti to vůbec nezazlívám, naopak. Mně se to zdá tak krásně vymyšleno. Když si tak představím, že by to tak udělali všichni. To by asi sotva šlo. Ano, jistě, to by nešlo. To by tam přinejmenším musel sedět někdo, kdo by bral za ty ostatní ty telefony. No. Ale stejně je to krásně vymyšleno. Měl bys jim to navrhnout, co říkáš? Georgi, prosím tě, co je s tebou? Ty se tváříš, jako kdybys mě chtěl uškrtit. Přestaň, to usměj se na mě trošku, no. No, broučku, usmívej se. No, takhle, no. Můžeš mě říci, proč se tak pitomně usmíváš? No.
Než přejdu k tomu zatracenému televiznímu pořadu, chci vás informovat o několika znepokojivých faktech. Já mám takový dojem, že Freebody našel něco, co policie tak zoufale do rána na zahradě hledala. Pane Freebody! Ano! Buďte tak laskav, můžete nám ukázat ten plášť? Ano! Plášť? Ano, policejní plášť, který uvízl na Římse, když ho předtím z balkonu někdo schodil do zahrady. Ano, Podle mého ano. názoru ten kluk, kterého potom policie zatkla a který se tak dostal do budovy. Ty si myslíš, že by to mohla být záminka? Připouštím to. Jestliže to je ovšem tak... Jsou tu dva pánové, chtějí mluvit s vámi, s panem tajemníkem, s panem předsedou a s vámi a s panem tajemníkem. Doufám, že jste řekl, že tu nejsme. Pokusil jsem se, ale jsou od policie, máte jít s nimi. Tak to je přesně to, co nám ještě chybělo. Pánové, nemusím vám jistě vysvětlovat, proč jste tady. Tady mám fotokopie všech vašich dokumentů nalezených v domě společnosti. Tohle jsou údaje o vašich osobách, rodinách, majetku, veřejném životě. Tohle je magnetofonový pásek, který vám hned z díky vrátím. Musím vám tedy říci, pánové, že ten mě zaujal hned na počátku, ze všeho nejvíc. Dovolíte? Já ho mám zde. Zavinili deformaci lebek dětí manželky faraona Nefretity. Ano, dneska dokázali, až potom další dynastie si začali svým dětem, tedy pochopitelně, ještě měkký hlavy, deformovat po vzoru tedy jaksi těchto dětí faraonky Nefretity. No prosím, formulujte přesněji svoji teorii. Ale ne, to není moje teorie, to je nejposlednější prokázaný fakt, že jaksi deformace. Já jsem si poslechl obě strany a musím vám říci, že něco takového, tedy pánové... Nesmíte se nám posmívat, pane komisaři. To víte, profesor Kurosawa publikuje tak málo, že jsme si chtěli jeho přednášku a záznam z diskuze zaznamenat alespoň tak, jak to šlo. Jsme jenom hrstka amatérů. Ne, v tom s vámi nemohu naprosto souhlasit, protože všechny tyhle dokumenty, včetně toho magnetofonového pásku, to všechno je perfektní práce, všechna čest, profesionální. Řekněte mi, pánové, prosím vás, neprodělal někdo z vás nějaký výcvik ve zpravodajské službě nebo u kontrašpionáže? Ano? Sloužil jsem za války. Já jsem si to myslel. Přesto jste se dopustili jistý chyb, prosím. Tady ten nápis Starobylá egyptská hudba a nástroje nové říše. Soubor pro muzika Antiqua Ženev. To je samozřejmě nesprávný obal. Ale v tom snad není třeba vidět nic závadného. Někdo prostě zaměnil krabičku. Jo. Já obdivuji váš klid, pánové. Protože podle všech odborníků, jich jsme se dotázali, není vůbec známo, jak taková egyptská hudba vypadala. To je soukromý záznam, pane komisaři. Ten záznam nechtěl nic víc, než naznačit. Přibližně naznačit, jak egyptská hudba snad mohla vypadat. V tom směru vám dávám za pravdu, v jiném ne. Nechme to, ne. Zkraťme to. Pravděpodobně, kdybych chtěl vidět skutečný pásek, který do té krabičky patří, tak by se ukázalo, že se ztratil nebo že ho někdo omylem smazal. Nechme to. Vy tedy trváte, pánové, na tom, že se zabýváte egyptologií. No, dovolte přirozeně. Tak ovšem nesmíte nechávat nezamčený stanovy. V jejich druhém článku se praví vystříhat se za každou cenu jakéhokoliv hovoru o egyptologii. Promiňte, pane komisaři, egyptologie je náš nejzamilovanější koníček. Promiňte. Pro který jsme ochotní obětovat první a poslední. Ovšem jsme si vědomi, že když mezi nás pozvete kovaného egyptologa, že nejenom, že nás zesměšní, ale ještě nám tu překrásnou věc nechutí. Nic nám to znechutí. Výborně, pane, výborně. Přál bych si, abychom měli u naší zpravodajské služby pár hoků aspoň z třetiny, tak pohotových a tak neochvějných jako vy. Podívejte, pánové, mně je naprosto jasné, že ať už vaše společnost ve skutečnosti dělá cokoliv, že to v žádném případě není egyptologie. Pánové, tam se vás, teď se vás ptám, co to je? Na tuto otázku jsem ochoten odpovědět pouze za přítomnosti právního zástupce.
Promiňte, pánové, já jsem vás musel podrobit jistému nátlaku, abych si byl naprosto jist. Tady to všechno máte. Prosím. Pánové, já bych vás totiž chtěl požádat o členství ve vaší společnosti. Pojď. Vy si nevzpomínáte, jak jsme si kdysi za války ukazovali navzájem jeden druhému na důkaz přátelství obrázky svých drahých. No. Tohle je moje žena. Dobrý den, tady Henviková. No ano, Joan Henviková, manželka předsedy metropolitní egyptologické. Správně tak. Pane Leskre, prosím vás, moje přítelkyně, paní Rowlingsová, mě informovala... No ovšem, oni jsou přece tak nepraktičtí, tak jsem si myslela... No samozřejmě, můžete jednat přímo se mnou. Ovšem, spolehněte se. Zavoláte mě a já už to zařídím. No výborně, budu se těšit, taky tak. Naschledanou. Prosím tě, co se ti stalo? Tak máme nového člena. Neříkej, Ano. já si nepamatuju, že by tě to někdy takhle rozjedlo. No jistě, to tu taky ještě nikdy nebylo, tedy to tady opravdu nikdy nebylo. Já bych v životě, tedy ve snu by mě nenapadlo, že právě tenhle ten člověk bude toužit potom stát se členem té naší asketické řehole. A to jsem sama ráda. Já už jsem si začínala myslet, že se za tu svou společnost tak nějak stydíš, víš? Dobrý, nechceš, aby vás uvedli v televizi? Televizi? No. A ty si myslíš, že by to lidi nezajímalo? No, proto ne. No, prosím tě, kdo se na to dívá? A to mi říkáš ty. Prosím tě, jak je to dlouho? Co jsi mi 6 týdnů neděli co neděli odmítal večeřet, protože běžel v televizi ten seriál, o tom já už nevím, co to je. Ale ano, to je samozřejmé. To je taky ale něco úplně dočista jiného, miláčku. Máme zapotřebí nechat vláčet po obrazovce své nejniternější prožitky, své pocity, své tužby, svá přání, své nejvlastnější privatissimum, po obrazovce, na které tolik lidí hledá pouhé rozptýlení, jak to vůbec toho Leskra mohlo napadnout. Ale jestli ti dobře rozumím, tak si opravdu odmítáš účastnit se toho pořadu. Přesně, to jsem chtěl říct. Tak teď mě chvilku poslouchej, miláčku. Velmi rád, jako vždy. Klidně se dívej dál na ty svoje seriály, víš, klidně si pěstuj dál čtvrtek co čtvrtek ty svoje nejniternější prožitky, klidně si k tomu scháněj další kumpány. Ale jestli odmítneš zúčastnit se toho pořadu, tak si vážně začnu myslet, že v té své společnosti děláte ale Bůh ví co. Ale John, proboha, my dva jsme si snad vždycky věřili, ne? No právě. Pánové, jak se zdá, jsme v tom až po uši. Toho Leskra by bylo třeba zaškrotit. Poslouchej, nemohl bys to zavřít? No. Pro vydírání. Ne, asi ne. Vlastně od nás v podstatě nic nechce. Nic. Jenom abychom se dobrovolně přiznali před očima 20 milionů diváků. Klid, přátelé, klid. My prostě musíme víc z toho, že přenos bude. A ty jsi dobrý, pokud vím, tak ten pitomec si na nás pozval samotného Pearsona. V tom okamžiku nemáme šanci. Nedělej paniku, zvládli jsme už horší situace. Tak za prvé, kdy to má vypuknout? Čtvrtek 8:15. To znamená, že na to máme týden. To je výbor. Přátelé, podívejte se, jediná naše naděje spočívá v tom zabránit tomu Pearsonovi, aby se nás vůbec na cokoliv zeptal. Teď o toho tam bude. No tak dobře, ale my tam zase budeme o toho, abychom mu vůbec nic neřekli. Aspoň nic o egyptologii. No. Jak dlouho to máte? 10 minut. 10? No je, to je času, 10. Přátelé, zdržovat. Každá minuta, ale co říkám, každá vteřina, kterou uhrajeme, znamená pro nás další naději. Přátelé, další naději. Máme na to týden, to znamená, že každý z nás si vymyslí takovou story, po ní se ten zatracený Pearson nedostane vůbec ke slovu. A no, kdyby přece jen tak v nejhorším, přátelé, nastoupí profesor Asimčik. Ne, ne.
V žádném případě. Tady abych všechno odřel já. No promiň, ale o tom se snad nebudeme... Co mu tam? No dobře. Dobře, já ti slibuju, že budeš osvobozen o příštím semináři. No, na to jsem zvědav. Tak, já jsem říkal v nejhorším, ale připraven být musíš. Leskrovi řekne. No a co ten Lesker, co když náhodou umí polsky? Nezapomínej, že Asimčík neumí polštinu pořádně imitovat. Leskr? Prosím tě, ten neumí dobře ani anglicky, slyšel jsi ho někdy? A nebo Pearson. Co když byl v Polsku, má někoho známého A to je na nesmysl, Královské univerzitě. to je nesmysl. Tihleti lidé z britského muzea, než by připustili, že vůbec existuje nějaká východní Evropa v ní. Nedej bože, někdo, kdo je snad chytřejší. Pane předsedo, promiňte, ale kdo to je vlastně ten Asimčik? No to je tak, pan Campbell Slang jednoho dne objevil v sobě Přátelé, domluveno, do příštího týdne si každý z nás připraví. Pane předsedo, pánové, co se děje? Promiňte, jsou tady, snad abyste se Co sami to má obtěžovali. znamenat, pane Freeboard? Pánové jsou na místě, to je výborné. Dobrý večer. Pane, prosím vás, můžete mě vysvětlit, co to má znamenat? Co tu chtějí tihle lidé? Stát, prosím, zatím stát. Moment, ale je ten přenos. Dneska? Bože, přeci je čtvrtek. Co pak vám vaše paní neříkala? O příští čtvrtek se jednalo, ne? No ano, ale včera jsme spolu hovořili a řekl jsem jí, že nám vypadl jeden vstup na dnešek, že bychom to tady přesunuli. Řekla, že proti tomu nemá absolutně Mně neřekla jediné slovo. Pánové, proč to rozčilení? Pane Henviku, to je právě ono, bezprostřednost je sůl našich pořadů. Je to snad jedno, pánové, konec konců jste tady, tak nic nebrání tomu, abychom si to odbyli už dnes. Nebo ano, no tak prosím, tak vidíte. Prosím vás, prosím vás. Tak, kdo se utká s doktorem Pearsonem? Samozřejmě vy, pane Henviku, pan Rawlings a vy. Ne, ten máš spoustu zařizování. Čeká doma, žena, promiňte. Promiňte, musím do úřadu, omluvte mě. Ano? No tak dobrá, pánové, určíte si ještě někoho třetího a my si zatím ukážeme, kde budete sedět. Prosím. Tak jsme domluveni, pánové. Nejprve stručný úvod. Každého se zeptám na něco z historie vzniku společnosti. Odpovíte velmi stručně 2-3 větami. Pak přijde na řadu doktor Pearson. Je dohodnuto, že vám každému položí 2 otázky, než vynese svůj soud o úrovni vašich znalostí. Celkem za to, pánové, prosím vás, máme na to 10 minut stručně. Prosím. Nezapomeňte na profesora Asimčíka. Ano, já s tím počítám, s tím já počítám. Kdyby se objevil, podej mě lísteček a já ho ohlásím, to je v pořádku, já budu jenom rád, to víte, lidi chtějí vidět nové tváře a já... Pozor, už to bude, prosím vás, pánové. A nyní, jako obvykle v našem pořadu, jedna lahůdka. Přepojujeme na náš druhý vůz, který vám zprostředkuje setkání s těmi, kdo... Nezapomenout, nenechat si vzít slovo, to je důležitý. Ano. Egyptologie je nauka, která pro nás laiky zůstává víceméně záhadou, zatímco několik zajímavých lidí, objevených pro vás naším Erikem Leskrem, žije jen pro ní. Ano, milí přátelé, jsme v sídle Metropolitní egyptologické společnosti v Londýně. Společnosti, která si vytkla šlechetný cíl vypomoci svými amatérskými prostředky a možnostmi takzvané velké vědě. Abychom mohli posoudit, nakolik se jim to daří, přizvali jsme navíc doktora Pearsona z Britského muzea, jehož názor na amatérskou vědu je velmi dobře znám a který tak bude mít možnost přesvědčit se, že i amatéři mohou být vědět, co platní. Pane Henviku, vy jste předsedou této znamenité společnosti. Řekněte mi, co vás přivedlo na myšlenku založit ji? Náhoda. Stěží tomu věříte, ale v skutku byla to náhoda. Ačkoliv proč vlastně tolik údivu? V životě je to začasté a přečasto je to právě náhoda, která nám přinese tolik věcí, které teprve později po mnoha letech nabídou ono zvláštního, jedinečného a neopakovatelného důrazu. Ano. Takže... A své neopakovatelné hodnoty. Prostě před několika lety jsem s jedním ze svých přátel, jakých opravdu nemám mnoho, s jedním svým přítelem, jsem v jedné zastrčené vinárničce popíjel červené víno, když tu vám, nezdržuji vás. Ne, prosím, pokračujte. Tu mne, co si ponouklo, já bych dnes stěží dovedl rekonstruovat a evokovat přesně, nebo přesně definovat a determinovat ten impuls, který mě přinesl jaksi onu myšlenku, abych se zmínil o určitém faktu, který mě leta nepřišel na mysl. Totiž o tom faktu, že jsem před mnoha lety dávný, dávnými lety, bože můj, co vody od té doby uplynula, co času
uteklo. Před mnoha lety jsem se způsobem ovšem velmi neodborným a nepoučeným zajímal o kulturu starověkých egyptských dynastií, kteréžto zájmy, ovšem, pardon, musím říct, že pod tento termín já nezahrnuji, a to zdůraznuju vzhledem k přítomnosti profesora Pearsona, pod tento termín nezahrnuji pouze díla umělecká. To zdůraznuju, ač jsem v duchu přesvědčen, že pan profesor v tomto bodě nějak podstatně nesmýšlí jinak než já. Jen jsem toto učinil. Můj z výše zmíněný přítel mě dal najevo, že i on před dávnými lety choval stejné tužby a stejné záliby, velmi podobné záliby zálibám mým, s jediným ovšem rozdílem, že jaksi se mu nepodařilo najít vhodné prostředí, míli určitou societu, ve které by měl příležitost tyto tužby realizovat. Dobrá, takže jste se rozhodli založit tuto společnost. Tak mě řekněte, prosím, jak to bylo dál? Ale kdež, drahý příteli, to všechno se odehrávalo v našich pošetilých představách, ve skutečnosti. Prosím vás, přejdeme k věci samé. Co vás na tom osobně tolik přitahovalo, pane Henviku? Romantika. Ano, romantika. Romantika čehosi dávno zašlého a ustrnulého, mrtvého a přitom jistým způsobem živého, živoucího a živoucího. Tak vám děkuji, prosím. Pane Rawlingsi, o vás je známé, že jste to byl vy a vaše paní, kdo poskytli společnosti do začátku nezbytné finance. Řekněte mi, vás také upoutala především romantika starověkého Egypta? No, já bych se vám přiznal, se mnou to bylo úplně jinak. Já jsem, ale to si o sobě opravdu možná spíš jenom myslím, než že by tomu tak skutečně bylo. To by vám spíš mohl říct některý z kolegů, který zde sedí. Pokud byste se ho na to zeptal, já jsem prostě takový, já jsem organizační typ. A to byste nevěděl, co taková společnost dá práce. To nejde samozřejmě jenom o to, aby každý věděl, kdy, kde, co a jak se děje, kde pak. To jsou tady mnohem a mnohem důležitější věci, které člověka zvenčí kolikrát ani nenapadnou, ale které, když se nad nimi zamyslíte, jsou pro člověka, který se jimi má zabývat, kolikrát tak důležité, ano, že vlastní práce společnosti je proti tomu mnohdy, ano, kolikrát, víte, nakonec v menšině. No, já tím samozřejmě nechci říct, že... Prosím vás, čím vás upoutal starověký Egypt? Ach, to by byla dlouhá historie. Mám-li být stručný. Prosím vás, buďte tak laskav. Ano, no ne, ale kdybychom neměli mít dost času, tak to... No, je-li to skutečně důležité, pak ji samozřejmě máme. Ano, děkuji vám. Ale kdybychom neměli mít, tak to mě to otevřeně řekněte. Máme dost času, prosím. Ano, tak. Děkuji vám, kdybyste dovolili, abych si jenom trochu srovnal myšlenky. Víte, jedna věc by mě byla krajně nepříjemná. Kdyby si snad někdo z televizních diváků, nebo dokonce i vymyslel, že založit takovou egyptologickou společnost je něco podobného jako zřídit třeba pletařský kroužek nebo sdružení zahrádkařů. To vás, ani vás, vážení televizní diváci, nesmí napadnout. Kde pak založit takovou společnost, to vyžaduje peníze. Moc peněz. Spoustu peněz. A naše společnost měla to štěstí, že se jich dostal, myslím tedy těch peněz. Možná, že to na první pohled není vidět zde v těchto prostorách, ale kdybyste se podívali... Prosím vás, moment. Velice vzácný Bude-li nám čas, porozhledneme se tu kolem. My musíme pokročit dál. Po mé pravici sedí jeden z nejmladších členů společnosti, pan Aishem. Řekněte mi, prosím, pane Aisheme, na který obor jste se zaměřil vy? Bože, já vždycky nepřestávám žasnout. Jak vy, televizní speakři, dokážete, aniž o věci kolikrát něco víte, čímž bych vás samozřejmě nechtěl urazit, jak prostě dokážete položit otázku. Ano, co položit? Přece všichni víme, že takovou otázku je třeba nejdříve jaksi promyslet, ano, pak formulovat a nakonec teprve vyslovit, že ano. Tím chci říci, ale vlastně chci vaší otázce složit hold. Ano.
Protože se domnívám, že tato vaše otázka, možná, že výjimečně, ale já věřím, že vždycky, se nejenom dotkla, ale přímo zasáhla do černého meritum věci, ano. Protože, přátelé, zaměření, ano. Specializace. Bez té bychom byli prostě všichni, jak mi tady dosvědčí vážený pan kolega, smím ho tak nazvat. Pane doktore, promiňte, tak prosím. nazvat. Promiňte, pane doktore, můžete pány přes váš velmi dobře známý striktní názor na amatéry ve vědě považovat za kolegy? Ale ano, proč pak ne? Jen bych se potřeboval dovědět něco víc o tom, co se tu vlastně skutečně řeší. Víte, někdy vám pak taková jinak jistě chvályhodná zájmová činnost připomíná někoho, kdo ještě dnes zuby nechty dokazuje, že nejen balóny, ale i předměty těžší než vzduch mohou létat. Řekněte mi, prosím vás, co jste tak v poslední době četl? No tak... Kromě novin... Já jsem totiž tady nový, takže... Tak například to, jak je to hodně těch svazků. Já mám totiž strašnou paměť na jména. Jak to napsal ten Holanďan, ten, co bloudil, jak... Myslíte Wagnera s Ehrmanem? No to je přesně ono. To jsem si ovšem mohl myslet. To je kniha, která byla napsána, aby i ženy v domácnosti. Pane profesore, dovolte, kdy někdo z nás se dostane k něčemu pořádnému? Tady je tolik práce. Organizační. Jiné, že leckdy ani nezbyde čas. Na egyptologii, řekl bych. Podívejte se, jestliže se nezásobím včas a náležitě kvalitní literaturou, pak mohu těžko. Promiňte mi, prosím vás, promiňte mi, přátelé, ale právě jsem dostal zprávu, že šťastnou shodou okolností navštívil naši milou egyptologickou společnost, jejímiž jsme dnes hosty, právě teď v této chvíli profesor Asimčík z Krakovské univerzity. Panové, dovolte mi, abych jej přivítal. Prosím, pane profesore, pojďte dál. Dobrý večer, drazí koledzy. Dobrý večer. Dobrý večer, drazí koledzy. Dobrý večer też vám, milí diváci. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Když dobrala se vaša diskuzia? Já, pánové, předpokládám, že se znáte z vědeckého světa, pokud ne, Ještě tak... jsem neměl tu čest, nicméně na Krakovské univerzitě znám dobře docenta Charachoviče. Váš básník mi to napísal. Při jiné okazí to, že neznáš mě, dosvědčí tvojou neznalost. O čem se to mluvilo? Zatím tedy bohužel jen o zcela elementárních otázkách. Otázka elementárně nejsou vždy otázka nejsnadnější, mladý přítelu. Toliko starší pyramidů, tolik nezlečolných i protichůdových argumentů. Protichůdných, bože, já vím, že nějakých 1000 let tady nehraje velkou roli, ale všechny kapacity se přece shodují. Mladý přítel mi pozvolí. A ještě nic neví o Franz Leiberovi. Neví. No celkem normálno. Franz Leiber, on je skromný, on poctivý, on nikdy nepopularizoval svoji práci, řekl cinceti golenzi. On, molody, on nepočítaj se ještě dojde do společnosti. Tvoje dobro ještě přijde, jo, bude čekovat. Pane bože, jmenujte mi jediného vědce, o němž byste věděl. No, prosím, ovšem Ferbas například. Profesor Ferbas. Ferbas samozřejmě. A potom taky ten Ital, jak se jmenoval, ten Terci. I Terci, jo, jste šťastlivý, tak on Terci je znakomý v Anglii. Ano. Terci, můj přítelu. Já slyším o něm poprvé, pane profesore. Z toho vidíte názorně, přátelé, jak relativní může být obrázek, který bychom si třeba udělali i o této společnosti, kdyby nebylo zásady, na níž se nemá nikdy zapomínat, zásady objektivity. Z toho, co jsme tu slyšeli, Ale tak by... se tu vlastně nic neřeklo, zatím toho tady o egyptologii. Všade je třeba učit, že všichni víme, že málo. A hned v druhé je třeba říct, že shromáždit svoje znalosti musíme každý osobitým způsobem. U nás celkom známo, že v Anglii bude třeba ještě popularizovat. Ano, vážení přátelé, tak dnes večer jsme se tedy dozvěděli mnoho o kouzlu dávných civilizací a to nejenom díky naší metropolitní společnosti, jejímiž jsme dnes hosty a panu doktoru Pearsonovi, ale i našemu neočekávanému hostu, profesoru Asimčíkovi z polského Krakova. Čas nám bohužel nedovolí zůstat zde déle. Vracíme obraz studiu a za nás vám přeji příjemný víkend.
povídám, že jste to tentokrát pořádně natáhli. No, znáš předsedu. Chtěl to oslavit, přitáhl bedničku šampaňského. A kdo pak to platil? No, teď říkám, předseda. A ten Asimčík ne? Ale ne, ten vypadne, tak se ztratil. Tak... A to se nedivím. Ty blázne bláznivá. Kdyby tě na to všichni naletěli. Myslíš, že já tě nepoznám? Ale Lízinko, jak tě mohlo něco takového napadnout? Víc se jich zeptej, jak jsem s nima mluvil předtím, říkal jsem Lízinka, ne. Ta prý je spolehlivá, ta má pochopení, ta prý nás neschodí. Ano? No To bych ráda věděla, proč já bych vás neměla schodit. To bych teda sakramentsky ráda věděla. To bys mě teda měl, Bláčku, vysvětlit. Ale no tak Lízinko, to je přece normální. Seš trapnej. Myslíš, že o něčem nevím? Že jsem ještě na nic nepřišla? Že ti ty vaše čtvrtky promím jen tak pro nic za nic? Celý 3 roky? Že když jsem tě tuhle načapala rovnou na ulici s jednou ženskou a ty mi představíš jako profesorku egyptologie, že mě to přesvědčí? Lízinko, co to povídáš za strašný věci? Já si snad něco udělám. Především musím vědět, jaký má vlasy. No tohle můžou být klidně vlasy Brandy. Každý týden tady sedí, já jsem je mohl sebrat od ní. Tak poslyš, za prvé. Já jsem ti vždycky říkala, že Brenda jako správná černoška má vlasy černý a kučeravý. Za druhý to není žádná Brenda a žádná ošetřovatelka, ale doktor Brenda z Keni a hraje levý křídlo za Trotters United. Co? Přátelé, dokonce i moje žena zcela přesvědčena odsoudila profesora Pearsona pro zaujatost a nedostatek tolerance. A co hlavního, pánové, s definitivní platností se rozhodla financovat náš studijní zájezd do Egypta. Bravo, to je vážné. Do Egypta? No tak samozřejmě, že ne do Egypta, no. A kam tedy? No to záleží na vás, pánové. V každém případě odletáme 15. září z Air France do Egypta s mezipřistáním v Paříži, kde stornujeme zbytek letenky. To si představuješ, že nám budou mezistátně volat přes Paříž a že Campbell-slang bude napodobovat egyptské nářečí? Prosím tě, proč? Se pak přestanou existovat pošty? Nebo? Samozřejmě, že i tentokrát někdo z nás musí dojet až do toho Egypta, jenže tentokrát to nebude pokladník, to jsme mu ostatně slíbili, protože to pro naši společnost už vykonal dost. Ale ten, který tam skutečně dojede, bude den po dni rozesílat pohlednice, kterému ještě předtím v Paříži, než se rozjedeme, každý z nás jako pozdravy rodinám vyplní. Jo, pánové, důležitá věc. Seznámil jsem se s jedním nesmírně talentovaným fotografem, podívejte se, a doufám, že vám nemusím zdůrazňovat, že jsem tam v životě nebyl, takže i pokud jde o vzpomínkové fotografie z cest, je všecko v naprostém pořádku, pánové. Co pak? Stalo se něco? Pánové, vracíme se tady s Asimčíkem přímo z televizního studia. Do této chvíle se ozvalo jenom několik telefonátů, ale už teď vám mohu říci, a to mě můžete věřit, že to je naprostá katastrofa. Já věděl, že to špatně dopadne. Ten Asimčík byl prostě... Naopak. Asimčík. Všichni tomu věří. No co je? Do této chvíle jen ze samotného Londýna 37 osob požádalo o zprostředkování, jak se stát členy naší úctyhodné společnosti. Mezi nimi je 6 profesorů dějepisu, 1 archeolog, asi 14 dám, včetně Lady Atkinsonové. Ne. Sestry lorda strážce pečetí. A sakra. To zdaleka není všechno, pánové. Ten pravý bonbonek vám řeknu teď. Choď našeho pana Campbell-slanga ví vše. Cože? Jak co? No, nevím, jak se to mohlo stát. Nikdy nedala najevo, že by něco tušila a najednou spustila. Nemusím snad zdůrazňovat, že si to nenechá pro sebe. No, v této chvíli, ku příkladu, se nalézá na návštěvě u paní Rowlingsové. No, ale v tomto případě podle článku 1 pánové nezbývá nic jiného, než... Vy jste se zbláznili. To je nesmysl. Rozpustit společnost. Já se domnívám, že nám nic jiného nezbývá. No, kvůli tomu, že na to jedna ženská přišla, že bude třeba pár lidí odpálkovat, no to se přece dá, pánové. Přátelé,
Podle článku 1 stačí k rozpuštění společnosti, doví-li se jediná osoba o jejím pravém poslání a bude-li to osoba, již není možné přijmout, nebo již na to nereflektuje. A to je, pánové, v tomto případě. Tak se ten článek zruší. Opravdu, přátelé, promiňte, ale to byste mě přece neudělali. Léta hledám takový spolek, pánové. A teď, když ho konečně mám. Počkejte. Třeba by stačilo, kdyby odstoupili ti, jejichž manželky na to přijdou. Kdežto ti ostatní by mohli pokračovat. Dovolte. Podle paragrafu 64 je změna statutu společnosti naprosto vyloučena. No počkej. Prosím, jedině snad v tom případě, že by došlo ke sporu o této otázce, že by se to stalo jaksi předmětem diskuse a že by snad většina hlasů, prosím... hlasovat. Dobře. Prosím, na vaši žádost dám hlasovat. Kdo je pro, aby článek 1 byl pozměněn? Pane kolego. S bolestí v srdci, drazí pánové. Pánové, tím, že to vzdáme, právě přiznáme, že máme máslo na hlavě. Dovolte mi, prosím, abych... Ne, to bychom to museli vzít pořádně do ruky. A museli bychom začít s něčím úplně novým. Já nevím, třeba s Atlantidou. Což Nebo... to jen, aby se potom zase někdo nezačal šťourat i... Koukej, ty jsi to všechno s tajemníkem vymyslel. Přece bys to teď nepustil k vodě. Podívej, celý ten systém je v pořádku. Teď... Já, abych řekl pravdu, jsem rád, že to takhle dopadlo. Upřímně za to mě už ta egyptologie lezla krkem. Ale teď už ne egyptologie, teď by to musela být třeba, co já vím, třeba kybernetika. Ale to je pořád to samé. Somatologie, že? Já prostě na to nemám nervy. Já mám ženu a 2 děti. La commedia è finita. Pánové, dovolte, abych vzhledem k situaci, jaká nastala, prohlásil, a to s okamžitou platností, naší společnost za rozpuštěnou. Já vám děkuji. Jo, mimochodem, nemohl by se u mě zastavit zítra v kanceláři asi tak ve 3. Proč? No to uvidíš. Tak platí? Výborně. Vítám tě, dovolte, abych vás představil. Slečnu Eddingtonovou vlastně znáš. Jistě, vítám. A tohle to je jistý pan Bradley z jistého ministerstva, zajímající se o jisté zájmy. Doufám, že mi rozumíš. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se. Tak tedy, pane Campbell-Slangu, máte všechny předpoklady a doporučení hovoří jednoznačně pro vás. Jaká doporučení? Tady slečna Eddingtonová se o vašem talentu vyjádřila velice pochválně. No, děkuji. Ale já bych rád viděl, v jakém smyslu. Ve smyslu pro naši věc. Co mi to vlastně nabízíte? Dobře placený pobyt v Egyptě, asi tak na 2 roky, prosím. Na 2 roky? A co bych tam dělal? Pomohl byste tady slečně v jistých egyptologických bádání. Já egyptologii vůbec nerozumím. Co bude potřeba, to se naučíte. Uspořádáme pro vás speciální kurz, nemusíte mít vůbec obavy. Nepůjde o to, abyste objevoval nové hrobky faraonů. Zajímá nás spíš život současných Egypťanů. Jsem ženat, mám 2 děti, To je nám pochopte. známo. A moje manželka, promiňte, je strašně žárlivá. Zájmy Anglie, pane Campbell-Slangu, především, to víte. Vaše žena to pochopí. Jistě, jistě. Já bych jenom chtěl upozornit na to, že jsem jaksi zástupcem šéfa mamutího státního podniku, že... To už je zařízeno. Takže mohu ohlásit, že souhlasíte. Ovšem, že ano. Tak to vidíš. Ty potvoro. Líbezná. Ty si nám to zavařila.
Kolikrát jsem se chtěl, pane Henvíku, zeptat, líběji dovolit, je to vlastně mužské nebo ženská? To je právě to, pane Freebody. Ženská.